Když přišli Němci do Ostravy, bylo mi právě 14 let. My jsme s matkou a otcem dostali taky jako dobrovolníci do boje za úkol převádět ty lidi přes Morávku do Polsko-Těšina. My jsme se vraceli právě od Česko-Polské hranice a paní toho domu říká, paní Trunkatová, tam jsou jazyci cizinci u vás. A vypadají na Němce. Tělem zad, v ten moment jsme nešli domů. Tam, jak jsme vždycky převáděli ty lidi cizí, které jsme neznali vůbec, tak jsme stejným způsobem přešli do Katovic. A Katovice byly určené pro západ. A Krakov na východ. Dostali jsme falešné americké pasy. To byly také lístky, že jsme jako američtí turisté v Polsku. Ale bylo nám doporučeno, a se žádným Polákem, který potkáme na ulici, nesmíme promluvit. Protože Poláci byli tak zase originální, že nás chytali a předávali nás přes hranice do Německa. Vlakem jsme odjeli do Gdyně a tam nás vzala polská loď. No a tak jsem se potom dostal do té Anglie. Naši piloti, kteří odcházeli do zahraničních jednotek, to většinou opravdu už byli piloti, kteří byli zařazeni do československých leteckých jednotek ještě před druhou světovou válkou za první republiky, takže to byli vycvičení piloti většinou. A odcházeli teda i hned po vyhlášení protektorátu. Oni vlastně letci byli jedni z prvních, kteří okamžitě se hlásili do odboje, kteří okamžitě odcházeli do zahraničí. Že začala válka, tak jsem napsal do Londýna místo Národní obrany, že bych chtěl do RAF k Čechům. Tak nás odeslali 311. bombardovací peruti. No ovšem, tam jsme jeli pár dnů a velitel jmenoval se Sádlo, on byl velitelem hangáru. My jsme všichni pracovali pod ním jako nováčci. Ne, vy musíte do školy. To byla škola, kde zjišťovali naši letci, kteří měli odlítané svoje hodiny, zjišťovali zdraví a kdo se k čemu hodí, k pilotu, na střelce. No. Ovšem já jsem pořád hlásil, já jsem flying engineer, tak mi dali k motorářům. Tam jsem studoval mezi klukama, mezi Angličanami, tam byl jediný Čech. Museli projít samozřejmě složitým výcvikem, protože oni byli vycvičeni na naše stroje samozřejmě a v našem jazyce. Když odešli do zahraničí, tak třeba v Polsku letali na zastaralých francouzských letounech, tam se museli samozřejmě přecvičit na francouzská letadla. Stejně tak to bylo po příchodu do Francie, kde museli zvládnout výcvik na francouzských strojích, stíhačkách a bombardovacích letounech. A potom v Anglii tam asi časově ten výcvik byl nejdelší, protože tam opravdu procházeli velmi složitým výcvikem několika měsíčním, než vůbec mohli nastoupit potom k bojové jednotce, takže ten výcvik trval několik měsíců. Třeba na rozdíl od Američanů, kteří měli takový svobodomyslný přístup k tomu boji, tak ti naši byli opravdu hodnoceni, ta jejich vysoká morálka, jejich pečlivost, pracovitost, takže opravdu byli platnými příslušníky královského letectva. Kantor přijde, napřed si vzal Angličany. Na dvojku, na trojku, na čtverku. Pojďte se, cizinec, Čekoslovák, pojďte se na jedničku a vám to nejde, jak jim to možný? Českoslovenští letci byli v různých jednotkách, oni byli v polských jednotkách, byli ve francouzských, byli v kanadských, byli v australských, dokonce tři naši vynikající piloti, Feitl, Maňák a Smyk, působili jako velitele anglických stíhacích jednotek, takže ono to bylo během druhé světové války, všichni byli příslušníci královského letectva, takže častokrát to bylo i pomícháno, že nemuseli by Čechoslováci sloužit přímo u československé perutě. Přišla nabídka k Australanům. Převzal mě velitel
460. skvadrony australské, měli jsme Lancastery, ty nejtěžší bombardéry, co měli Britové. To je vaše letadlo. Nové, starajte se o něj. Já jsem byl jako velitel toho letadla. Motory a veškeré přístrojové desky, to byla moje práce, že? Celkem působilo v zahraničních jednotkách asi přes 2500 československých pilotů. Z toho 536 jich padlo, položilo své životy během bojů za druhé světové války. 51 pilotů bylo zajatých, takže nějakou část války strávilo v zajetí. Z toho jeden z těch pilotů to nepřežil, zbytek měl tu štěstí tedy, že v těch zajateckých táborech vydržel až do konce války. Zranění svým způsobem občas teda byli všichni, ale většinou se zase potom vrátili zpátky vlastně do bojové činnosti. Konec války, tak hoši, mechanici, nevledli vám od radosti do těch bombardérů našíle, no, a lítali jako stíhačky. Od radosti dělali lopinky a všechno a honili se s jednou naší stíhačkou nějakou do Angličan. No a moc to naklonil, hořeli. To byly poslední mrtví naši letci. Po osvobození se piloti vraceli, oni se vraceli jako poslední v podstatě za své bojové činnosti, protože se vraceli až v srpnu roku 1945, do té doby byli stále příslušníky královského letectva. A když oni se vrátili, tak byli samozřejmě zařazeni potom do nově vznikajících zase československých leteckých jednotek, tak tomu bylo až do roku 1945, samozřejmě zase probíhalo vyzbrojování leteckých jednotek, takže zase výcviky a tak, jenomže v roce 1948 po únoru většina pilotů, kteří se účastnili západního odboje, tak byla degradována. Ze svých hodností byli vyhozeni z letectva a byli skutečně, bych řekla, terorizováni tím nejhorším možným způsobem, včetně toho, že opravdu nemohli najít práci, byli zaměstnáváni pouze v těch nejhorších vlastně dělnických profesích, jako horníci, jako pomocníci na stavbách, často byli vyhazováni z bytů, končili ve věznicích. Já jsem plakal. Vy něco děláte, nějaké dobro pro vlast. To máte vsunuté v těle i duši. Režim je perzekoval pod zámenkami, že pomáhali buržoazním státům v podstatě v období druhé světové války, takže ty zámenky byly velice, velice samozřejmě průhledné, nesouvisely vlastně s tou jejich činností jakoby vojenskou, protože ta byla vždycky výborná, ale byly to jenom takové zástupné problémy, aby se jich armáda mohla zbavit. S-20 mi dávali 7 let. Nakonec jsem se dostal ven. No ale musel jsem za to jít na šachtu robit na hlubinu. Část pilotů vlastně v roce 1944 odešla z Anglie, aby pomohli vybudovat letecké jednotky na území Sovětského svazu, ale ani těm se perzekuce nevyhla vlastně, že byli postiženi i ti, kteří byli na západě, i ti, kteří byli potom na východní frontě. Po revoluci, já jdu po hlavní třídě, nepotkám ty dva policajty, estebáky. Tak se hned ke mně hlasili, bo viděli, že jich poznávám. Tak začali se omlouvat, ale tak pěkně, až mi bylo líto. Když jsou různé státní návštěvy, anglické návštěvy královny, tak naši piloti jsou zváni vlastně k audiencím. Anglie do dneška vlastně nezapomněla na tyto lidi a vysoce si hodnotí tu jejich účast ve druhé světové válce. Jak začala revoluce, tak teprve jsem byl ceněný touto zemi.